No ty první vítězství, první zápas série, jak těžký bylo vrátit se do toho zápasového tempa po té desetidenní pauze? Tak nevím, jestli těžký, my jsme se na to těšili, dlouho jsme nehráli, takže myslím, že jsme měli víc sil a byli jsme víc natěšeni na to, takže já jsem rád, že to vyšlo a udělali jsme malý krůček. Vy jste v podstatě na soupeře čekali až do poslední možné chvíle, Slávě to hrála na 5 zápasů. Byl to pro vás nějaký rozdíl? Připravovali jste se třeba aspoň včera nebo dneska na rozbruslení nějak speciálně na Slávii? Tak samozřejmě jsme na to koukali, jak to dopadne, ale nějak jsme neřešili, koho dostaneme. Jestli chcem postoupit, musíme porazit každýho a speciálně jsme se nějak nepřipravovali, jenom jsme koukli nějaký videa a to je všechno. V závěru základní části v těch domácích zápasech se vám dařilo dávat hodně gólů už v první třetině. Dneska jste měli v první třetině 3 přesilovky, ale žádného góla jste nedali. Tak nezarazilo vás to trošičku, že to tam najednou nepadalo? Tak playoff se hraje, to je úplně jiná hra. Tam vlastně se to hrálo opatrně, trošku z začátku měli jsme tam nějaké šance. A myslím, že od druhé třetiny už jsme byli lepší týmem, i když v té první třetině nějaké šance byly, tak myslím, že jsme měli víc sil. První gól dával Rosťa Maroš prakticky do prázdné branky po té přihrávce. Jak by si popsal celou tu situaci? To byla fakt nádherná akce. Tak začalo to tím, že jsme skvěle ubránili oslabení a vlastně Ráča to tam skvěle obkličkoval, pak mi to dal, já jsem měl možnost vystřelit, ale viděl jsem na druhý týce ještě Rosťu Maroše, tak jsem mu to dal a ten už do prázdné brány jenom to zakončil. Vedli jste 2-0 po dvou třetinách, ale přišlo mi, že to ještě furt bylo takový nervózní. Ulevilo se vám po tom třetím gólu, co dával Jarda? Tak určitě, protože 2-0, to stačí jeden gól a už jsme zase zpátky a oni se dostanou na koně. Takže jsme rádi, že tam dal Jarda ten třetí gól a že se to uklidnilo. Bylo tam hodně strkanic, pošťuchování, přišlo mi to vyhrocený. Je to tím, že je to prostě playoff, nebo je to nějak speciálně vyhrocený tím, že je to zrovna Slávie? No, nemyslím si, to prostě k playoff patří. Spoustu hráčů se tam vzájemně zná, za Slávy hraje Krůža, Petr Vampola, Uli Weber. Proběhly tam třeba nějaké hecovačky před tím zápasem nebo během něj? Z mý strany určitě ne, nevím jak ostatní kluci, ale myslím, že to mají stejně. Prostě je jedno, kdo proti nám nastoupí, ať jsou to dlouholetí kamarádi nebo ne. Prostě je to playoff a my je potřebujeme porazit, takže pro nás to v tomhle případě nejsou kamarádi.